Tady láska, voláme strach. Ale ne, budeme strašit. Nebudeme strašit, ale budeme mít kyblíč kapou. Challenge. Takže, ahoj lidi. Ahoj lidi. Mám kyblíček. Je to kyblíček, je to kyblíček. Není to nic jiného. I pátně. Počkat, prosvítíme tenhle balónek. Děkuji, asi jsem tam. Co tady má? Tak co tady má? Baterku je. Vidíte? Ne!